Vladislav Vančura. Rozvarné léto. Mnozí odvážlivci, když se octli na počátku velikolepého měsíce června, usedají do stínu platanů a jejich urputné vzezření se stává mírným. Ať pozhoví nos a odulí ret, jenž vyrazil z obličeje tak prudce, ať se mírní, neboť probůh, město je klidné. Dobrý den, panstvo, není dnes krásné jitro? Není vám vhod tato desátá hodina, jež právě slétá se starobylé věže baziliky svatého Vavřince? Domníváme se, že čas propůjčuje více vděku než cokoliv jiného a v skutku 10 je více než 9. Oh. Nastojte. Na tento chrám se kdysi nadávalo velmi urputně, neboť jej stavěl Hýsek, který měl dosti drzosti, aby pozměnil půdorys proti pravidlu. Znali jsme tohoto stavitele a můžeme říci, že se nám líbil, jakkoliv byl poněkud prostopášný. Jakže tento kostel je pochyben a proti předpisům dobrého stavitelství? A tuto věc jsem spozoroval až dnes. Spozoroval jste ji velmi správně, avšak uhodnete, že tento můj klobouk sloužil 9 sezon jako výstřední bouřlivák. Ach, můj milý, on i bazilika se vžili a jejich provinění se stala řádem světa, neboť ať poznovu dím, čas propůjčuje důstojnost i zrůdám. Nestojí tyto rozhovory za opakování. Přivádějí snad z míry potivý krok. Nejsou dosti pravdivé a nepáchnou téměř naprostou prostředností. Na podivuhodné řece Orši leží město dobré pověsti a dobré vody. Jde o lázně Krokovy Vary. Jde o město otevřené, vystavené spola z cihel, spola z bláta a z kamene, o město pochybeného stavitelství a stálého zdraví. Blíží se hodina 8, hodina, o níž se vypráví, že je to čenich smečky denního času a že vás vyslídí stůj, co stůj. V tuto chvíli s pěvem a rozmarnou hrou byl počat děj tohoto vypravování v plovoucím domě Důrově. Prám Antonínův, na němž jsou zbudovány lehké stavby plovárenské, jest upoután, kde se hřbet Orše poněkud čeří, větře písčinu zvící 50 sáhů. Na počátku cest je zaraženo potyči zhruba omalované, jež jako oslice sedlo nese nápis Říční lázně. Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastným. Je chladno a můj dech, jakkoliv jsem nepozřel vody, je mrazivý. Který měsíc nám zbývá, jestliže ani červen není dost vhodný, abychom pečovali o zdraví a o tělesnou čistotu? Nuže, ať je podnebí příznivé, čili nic, tyto věci nesnesou odkladu. Hej, hej, pane! Počínáte pozdě, svůj saba. Tož nezní zvony dosti silně? Sesedněte se svého koštěte, Antoníne! Vidím je zřetelně mezi vašimi stehny. Zanechte ohavnosti, jež vás zahubí. Vemte si plášť nebo utěrku, která visí na zábradlí vaší ohavné stoky. Spěchejte, pane abe, a vy jste všechny podrobnosti svého omylu. Poohlédněte se po koštěti v mých koutech. Jaký jste to nečistý hmyz, jenž odkládá kalhoty tak snadno, jako poctivý člověk svojí čepici. Kdo byl váš učitel? Kdo vám vštípil tyto mravy? Dobrá, mohu vám vypravovat i o svých učitelích, kteří vesměs byli dobráci a lidé učení. Avšak nesměšujte mne s nemravy. Odložil jsem své spodky z dobrých důvodů. Neboť kůže, jak se doposud vykládá v týchž školních místnostech, kam jsem chodíval za svým obecným vzděláním, je uspůsobena k dýchání a velmi si ho žádá.
Byly mi vštípeny zásady zdravotnické. Přijal jsem je a jsem jich dbalý s velikým prospěchem svého těla. Jděte mi k šípku s tou svou knihou od a s prstem jenž hryže omletý řádek. Nemohl se dobrat i smyslu. Jděte vy vykladači ohavností, klábosících liter a dýchavičních řádků, jim se zmanulo kulhati podle pravidla. Dobrý den! Dobrý den, majore! Podám cvičení, s nimi jste obeznámen a jež už dostatek rozvsteklila, aby ho. Pozorte mi, aby kopeplu nádry. Zajisté! Nepohněvá-li můj souhlas, aby ho, nechci vám překážeti. Domníváte se doposud, majore, že schovývavost již osvědčujete vůči tomuto pošetilci nevýrazného ducha. Je správná? Ano, tělocvik mistrů se zdá příhodným. A jeho duch, jakoli je jen plavčíkem, je dosti hbitý, aby vám rozmanitě odpovídal. Mohl bych zabránit ti, aby nevstoupil do lázně. Avšak přišet spatřil jsem jej již pohroužena do vody a plovoucího. Proč mám rušit ti věci, jež trvají? Býval jste vždycky nadšenec času, ačkoliv je jisté, že pomíjíte věcí věčných. No dobrá, bude se vám odpovídat i z těchto chyb. Kniha, kterou jsem odložil, je dosti blízká, aby nám připomenula, co jest trvání, je stará 2000 let. Pane, major nečetl vaší knihy a nebude jí číst, ani kdyby byla ještě starší. Což je tak pošetilý, aby věřil, že staří oslové hýkají lépe. Přišel lovit ryby a vy křiče ze všech sil je zaháníte. Nikoliv. Shledávám jakési zaujetí v těchto hovorech. A třeba by nebyly dosti ušlechtilé, připouštím je, neboť zaujetí jsou odlesk vášní. Co jest velikého mimo oblohu věčně modrou a vášně věčně krvavé? Nevěřím, majore, že se vám podaří udržet tvrzení o modré obloze, neboť tento červen úhrnem nestojí za nic. Žel, pánové, jsem příliš chutneš, aby mi bylo dovoleno být hněvivým. Avšak chtěl bych zaklíti téměř bezprostředně. Oho, odkud tyto rozpaky? Což pak jsem vás neslyšel láti celou hodinu? Vaše uši, pane abbé, zalehly hukotem knih, jež pořvávají i jsou-li zavřeny. Co jsem vypouštěl 2 nebo 3 vzdechy, slyšel jste některého z církevních otců. Kdybyste nevyřizovali přejen křikem, mohl bych vám být i tu a tam užitečným. Avšak pokud mohu souditi, jediné vaše zadosti učinění je, máte-li poslední slovo. Je lépe mít i poslední slovo, než poslední ránu. Neboť mi nenamluvíte, že schladím svoji zlost, jestliže mi někdo protne lítko až k holení kosti. Lékařské knihy, které čítávám, necení si nic více než vleklou chorobu. A v jejich smyslu je hrubý vědecký omyl dát se čtvrtit na soubojovém stanovišti. Svojí k svému, majore. Jste povinován tomuto pokročilému století, abyste zemřel na proleženiny, zastížen úbytěmi míchy a dosáhna 90 let. Ach, ty nikdy nezahálíš. Rozmlouváme o odtažitých věcech, jež zaměstnávají abého, milá Kateřino. Napijte se, pánové. Můj manžel je nevyrovnatelný osel a plkává dosti často. Ach, je mi to snášeti od 17. roku, neboť vězte, že jsem se provdala mláda. Ano, mohla jsem volit i mezi lepšími chlapíky, než je mistr, avšak Antonín zbyl ženich a zmocnív se klíčů, jež jako z udělání se hodili k mým dvířkám, obtěžoval mě tak dlouho, až bylo nutné slavit ti svatbu. Je to pravda, Antonín býval velmi zamilován a velmi zdráv. Chci se vsadit, že toho měli ti kluci dost, když je zmlátil. Vypravuje se o některých historicích, že cvičívali své tělo a slýchávám, že mezi ctiteli literatur byli běhouni. Je to však důvod, aby se kanovník štval polem a přeskakoval ostnaté keře? Co chcete říci, mistře? Zdá se mi, že jste na své cestě za výrazem došel až k stupni nesrozumitelnosti téměř zajímavé. Srozuměla jsem, že se hádáte o jakési nesmysly a křičíte, jako by šlo o peníze. Můj manžel je otevřhuba, pane. Říkávám mu dosti často, aby v letních měsících mluvil tiše a ušlechtileji, neboť příkaz naší živnosti je vítati zákazníka, byť to byl i špinavec, jež krade mýdlo a čtvrtí si v kabině moji útěrku na onuce. Leč naše sklenice jsou příliš dlouho plné, nebylo by lépe je nepíti? Vylévati víno? Vylévati víno a kazeti knihy jsou těžká provinění, pane. Pokud jde o víno... Je tomu tak. Znám příběh o hostinském, jenž byl potrestán temnicí, protože vyrazil čep z vinárníkovy bečky. To mi připomíná tažení italské. Víte, proč byla prohrána první bitva na Piavě? Nechte na hlavě, majore. Jeste?
že armáda neměla nádob a že se pilo víno z hrsti. Bylo nutné, aby voják otevřel sud bodákem hezky dole a víno crčelo proudem. Tu se stalo, že sklepní prostory byly zaplaveny vínem a že v nich utonuly celé pluky. Způsob otvírati bečku bodákem není hospodárný a bývá při něm rozlito mnoho nápoje. Nápoje jenž je na výsost vhodný, aby roznítil statečnost již potuchlou. Statečnost? Bekavou statečnost řvounů, kteří praží na nepřítele skrytů. Zvedněte pěkně v tichosti metrický cent. Jste-li statečný, majore? Ha, mohu vám přednesti několik veršů, jež se nezabývají ani jatkami, ani vzpíráním břemen. A přece dobili světa. Neopakujte těch tlachů z pisklavých knihoven. Dejte si říci. To jest ta čtveračina štábu s obvazkem a s podvázanou bradou. Chci vás upozornit, že vše, čeho bych si mohl vážit u lidí špatných řemesel, je špetka klidu. Avšak vy pokřikujete. Ticho! Vezmu si toto bidélko a postavím se, abych vám odpovídal. Kulatý světe, co to činíte? Hle, abe zemře strachem. Dobrá. Rozmetejte tuto sklíši pornografie pěstí nebo toporem. Zasluhuje svého osudu. Čiňte se ze všech sil. Znám prostředek, jenž vás usadí. Omnetulit punctum qui miscuit utile dulci. Zatímco major neustává předvádět lítý zápas pomocí bidélka, jehož se užívá k rovnání údů při vyučování plavbě. Abé cituje Horácia. Ale veliký Antonín neznaje jiných výrazových prostředků síly, jež tryská a dere se ze zdravého těla? Popadl jakýsi špalek a zvedl jej 101krát do výše. Omnetulit punctum qui miscuit utile dulci. Nedbejte těch pošetilců, jsem zde a slyším vás, pane. Latina jest prý jazyk Římanů a vypravuje se, že tento jazyk zemřel a že je mrtev. Jaké nesmysly, abe. Mluvil jste jim dosti hbitě. Avšak nyní si odpočiňte. A vypravujte mi něco v naší mateřštině, neboť jestce mi přiznati, že chápu jen spola smysl latinských řečí, jsou tak obšírné. Zdá se mi poněkud přehnané toto učleněné vyjadřování, jež připomíná krupobytí. Nechci však pochybovat, že jste promlouval o počestných citech. Qui miscuit utile dulci, kdo spojuje užitečné s krásou. Ovšem, bývaly to časy, kdy jsme si krátili chvíli šprýmovnými průpovídkami, zpěvem a hrou na hudební nástroje. Ouvej, pane, byl byste se posedl, slyše jakéhosi varhana a řenč mě štípal do boku. Prospěvuje si písničku za písničkou. Jsem si jistá, že jeho vynalézavost nezadá v mnohem vaší řemeslné dovednosti, jakkoliv jste vyzhlédl cizí země a navštěvoval školy až po svůj zralý věk. Qui miscuit utile dulci. Dobře, pane, pojďte sem, pojďte za mnou, toto sedadlo není tak nepohodlné, jak se vám zdá, a obejdeme se zde bez latiny. Ti dva nepostihnou jediného slova. Sadím se, že si navzájem vypravují o střelných zbraních a o jakémsi bláznivém závodění. Ach, vy jste mého manžela. Drží levici u paženu a zajisté chce namluvit i majorovi, že je v tomto úkonu nesmírná síla. Ach, co si mám počíti, jestliže tento neomalený člověk křičívá jen proto, aby si cvičil dech a zvětšil objem hrudníku. Co mám činiti? Jestliže den co den jej vidím, jak hopsá a skáče o tyči až do výše stropu. Mistr se stará a pečuje o své tělo snad příliš. Avšak nikdy jsem jej neponoukal, ani jsem ho nepovzbuzoval, aby to činil bez výhrady. Mistr, vy a já, paní, jsme v létech, kdy se již nekřičí z plných plic a kdy můžeme minouti plot sousedů bez pokušení, abychom jej přeskočili. Nelibuji si v okázalých kouscích. Tak jest, abe. Avšak uvážíme-li váš věk, měl byste být schovývavější. Nevinná hra, již jak vidíte, provozuje můj manžel, je snad pošetilá, ale není neřestná a nezasluhuje odsouzení tak prudkého. Nevím, jaké záští jste pojal a z jaké příčiny tropíte poplach. Probůh, dáte se do latiny, jež se ukáže nesmyslem tak popuzujícím. Lec, které průpovídky jsou sto, aby schladili hoře a prudké vzplanutí mysli. Ale Kateřina jich nevzpomněla a obrátila se k svému manželovi řkouc, že kanovník je zvrácený muž, na nějž je míti pozor.
Antonín, zanechav ženu bez odpovědi, povzbuzoval majora k výpadu s rapírem, jež byl již ukázal. Jste zlověsný, majore, vždy spocený, vždy rozkročený, s napřaženou rukou, s dvěma či třemi blesky pohledů. Podobáte se málem strážmistrovi, jejž jsem znávala dosti důvěrně za mladých let. Ach, byl to švihák, o němž je třeba vypravovat obšírně. Byl svárlivý jako by a bylo mi často mírniti jeho prudký hněv. Nabízela jsem mu vše, co jsem pokládala za vhodné, aby to ukrotilo jeho prudkost. Nicméně kroutil knoflíky v svých prstech příliš nedočkavých a píval láhev za lahví. Sloužil u vozatajstva na rozdíl od vás, který jste byl u dělostřeleckého pluku a nenosil červených kalhot. Nenosil jsem jich na svůj prospěch, neboť tyto pluky jsou pluky pohůnkovské. Skutku? Neslyšela jsem nikdy podobného mínění. Tito lidé šli na dračku v naší ulici. Vy víte, pane, že jsem měštka, že jsem odcházela jen nerada do tohoto prokletého místa. Mám husí kůži, vzpomenuli si na naše nynější hosty. Pěchota, jež pokud jde o zbraně a pokud jde o odění, ani zdaleka se nerovná jízdě, 100krát a 1000krát je lepší tohoto obyvatelstva. Zástupu neduživců již jsem pílí každého léta. Švarný desátník od 28. je více než pozoruhodný. A tu jsem ztracena. Za mých časů byl abé již star. Avšak vysvětlete mi, jakou nepřízní náhod jsem se nesetkala s vámi. Ale, snad se vyskytl nějaký neostřílený nováček u mých houfnic, jenž mohl vzbudit i svým housečím vousem zájem kuchařek a jehož jsem týral. Nepředhazujte mi těch věcí, neměl jsem záměru vzhledem k jejich volbě. Ostatně, pokud vím, váš manžel, jemu jste povinna veškerou úctou již proto, že vás odvedl z ohavného předměstí, nesloužil ani u závozníku, ani u dělostřelectva, nýbrž byl zákopníkem. Abych to nevěděla, no bych nevěděla, kde sloužil. Chcete-li vyvolat spor, opakujte něco jiného a mistr Antonín vás zvalchuje, třeba máte klacek, o něm se domníváte, že je to rapír. Holečku... Můj Antonín nestrpí, aby se s jeho manželkou mluvilo lehkovážně. Za těchto hovorů šel vrbinami kouzelník Arnoštek, jenž právě přibyl do varů krokových a mimo nadání se octl na plovárně. Snášenlivost je vlastnost všech vojevůdců. Vidím, že se vyjasňuje a k polední, že bude vedro. Svlékejte se, pánové. Avšak vy, který jste přišel, posečkejte, dokud se neochladíte, neboť jste uřícen. Tak, vy jste, pane Ťaldo živého. Víte, že jsem se po celý týden neohřál leda u své svíčky? Jsem kouzelník Arnoštek a vzhledem k drsnému podnebí, neboť přicházím z Jihozemska, každého večera se dotýkám plamenem různých míst svého tělesného povrchu. Ach, to jste vy, o němž od včerejška mluví celé město, to jste vy. Vy, pane, jak se dovídám, jste políkač ohně a týž jenž pobýval v Paříži a přichází z Nizozemska. Byl jsem tam všude, ale jestliže se o někom vypráví, nejsem to asi já. Je-li zde podvodník, který se vydává za kouzelníka, budu nucen, abych odešel, aniž uspořádám představení a aniž se vykoupu. Nebuďte netrpěliv, kdo říká něco takového, jste zde a zůstaňte na svém místě. Vy mužti jste strašně nedůtkliví, sotva řeknu kouzelníkovi, že je kouzelník, už vyvádí, jako by jim nebyl. Ach, kouzelník jako kouzelník, je to vždy chlupáč, který před obecenstvem žvíká střepy a z rukávů tahá 9 parů. To nevím. Avšak na rozdíl od zdejšího lidu, pan Arnoštek je kadeřavý a nezdá se, že má zálibu ve zbraních ani v učenostech. Je příliš rozpustilý. Což nevidíte, Antoníne, jak spod trika vyvstávají všechny údy? A nevidíte, že je triko růžové? Růžová barva je barva sela. Tuto máme. Je-li růžová barva barva selečí, je učenecká šeť a černí barva potkanů. Prokletě, mistře, vy se nedáte jen tak zhola. Čím to je, že jste tak výmluvný? To jest z mnoha důvodů. Mohu vám z nich říci nejvážnější. Je to proto, že nejsem knihomol.
Dívám se na Arnoštka, pánové, a vidím, že křivý hrudník nezbavuje kouzelníku sebevědomí. Nejsem si jist, jak se má věc s kouzelníky, ale je pravda, že Bayern kulhal, je pravda, že Homer byl slep, Sokrates měl zvířecí tvář a zemští inspektoři jsou koktaví. To jest podivuhodná libovůle, což nelze stanovit i typu jednou provždy. Žvanivosti. Vůbec je toto léto málo podivuhodné. Včera pršelo a jestliže se nemýlím, bude dnes pršet rovněž. A vy, pane, který jste viděl svět, můžete nám jistě říci, zda i v Nizozemí je také tak mizerné počasí. O něco lepší. Avšak v neděli, jak by smet pršívá, o desáté se dešť spustí a trvá až k poledni. Na to se vyčasí a všechno obyvatelstvo spěchá na představení. Hleďme, je toto pravidlo bez výjimky, což nejsou v Nizozemí lázenští mistři, kteříž by obchodovali co nejvydatněji právě tehdy, kdy se vyčasí. Což pak je to dovoleno, což pak se smí, pokud se týče ztrát, jež z toho plynou, opouštět i plovárny. Můj manžel by nešel, můj manžel je hrabivec. To je ovšem trestuhodné. Tak jest, tak jest. Nepřestávám to opakovat i den co den, avšak víte snad, která z příčin to zavinila. Dožil se padesátky, neopouštěje krokových varů, čte a píše téměř bez obtíží, ale zvláště je vzdělán v cvicích tělesných, neboť neustává v cvičení ani na večer, kdy je čas na spaní. Zde je kámen úrazu. Chtěl bych se vsadit, že se cvičí prostě, bez oduševnění, na vlastní škodu a na prospěch nezdravé vášně, aby vydělal. Ba, právě oduševnělost nám chybí. Můžeme vám nabídnout i leda něco uzeného zboží, to jest pět vůřtu a heltrumu. Ach, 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 nemyslel jsem, že v těchto odlehlých končinách se shledám s lidmi tak pokročilými. Leč hodiny prchají a není v mé moci, abych je zadržel. Blíží se poledne a moje nástroje leží doposud svázaný na voze. Klaním se, panstvo, a co nejúctivěji si vás dovoluji pozvat i na produkci. Půjdeme také, pane Aby. Pravda, pojďme. Hele, Antoníne, tvoje opičáctví styčí, skákání, hluboké vzdechy, knižní hatlanina Knězova a kobylkářství Majorovo, to vše je nahromadě. Pan Arnoštek je švarný chlapík. Kde pak by se vzalo ve vás tolik roztomilosti? Ano, je to zdatný člověk. Najedl se hojně, hojně se napil a nezaplatil vstupného. V krajině krokových varů se nadcházející noc opovídá obvyklým šeřením, jako tomu bývá v končinách daleké Prahy. Místa od přírody stinná, soutěsky a úžlabiny stemnějí. Ale chvála Bohu, všude jsou dobré útvary hostinské, jež ve dne zívají dveřmi, večer pak jsou dočista dokořán a dobře osvětleny. Podle ročního období v svůj čas noční temnoty slétnou z korun stromů, kde hřadovali od včerejška, kouty chladu se otvírají a prostor, který má černá křídla, se hrne do městské nádoby. Rozšafní lidé mlknou a nepromluví, dokud nepojedli. Jesme a píme! Dejte sem večeři! Tučný sýr, zvěřinu, ptáky, jehňata, vše, co se líhne živé a vše, co se líhne z vejce. Dejte sem vše, co zraje jedlého, vše, co je oploupeno a všechny druhy plžů, kteří se požívají ve vzdělaných zemích. Dejte to sem! Je večer, země se otočila a tu bývá obyčej jísti. Majore, stal jste se žroutem nebo mluvkou? Chcete ukázat i zuby nebo jazyk? Kdybych se vyznal v řeči, mlčel bych, jako mlčíte vy, Abe. Budiš, nenutím vás, abyste se ujal svého nástroje, avšak jeste. Kde pak je asi sůl? A ocet.
Pamatujete se, jak jsme solívali za starých časů tapínky se sádlem? Ach, houve. Platit. Dejte sem účet sklepníku a novou láhev. Nespěchejte z příliš neochoty, neboť víno je nositi dobře. Dejte to sem. Dobře, zde jsou peníze. Pánové, můžeme jíti. Neboť pokud se pamatuji, jdeme na představení kouzelníku. Hleďme, byl bych na to zapomněl, právě jako vy a vy. Chci se vsadit, že Arnoštek čeká a že se ohlíží po vašich kloboucích, postrádaje i mé čepice. Pojďme! Kdyby za námi stál váš ďábel, Abe, mohl by kteréhokoliv z nás napíchnout ti na vidle, neboť není pochyby, že se nám líbí ženské a že spěcháme ke kouzelnické kratochvíli. Ejhle toho darebáka Arnoštka. Běhal po celém městě, vychvaluje své řemeslo, neboť odkud by se vzalo tolik lidí? Čeho se to domýšlíte, Antonine? Nemám ďábla a ďábel nemá vidlí. Prokletě vy spustlíku, představujete si všechno zvráceně. Mistr se nemýlí. Ďábel drží pevně násadu vidlí a Arnoštek opravdu zběhal celé město. Hezký holek je šlakovitě málo, avšak jsou. Každá z nich má svůj nástroj a všechny, pokud se vyskytují v krokových varech, jsou tu přítomny. Hleďte na tuto spěchající dívku. Chtěl bych závazně a pro věčné časy stanovit i poměry lítka vzhledem k stáří a vzhledem k tělesným objemům. Nechte toho, nechte těch darebáckých úvah a spěchejme. Představení se již počalo. Blížila se devátá a soumrak se stával tmou. Není pochyby, že měchatá veřejnost a baby obojího pohlaví lají podivuhodným kouzelníkům, kteří chodí v pustinách a nakřižovat se točí kloboukem. Není pochyby, že těmto lidem jest utíkati, kdykoliv je někdo honí, že se neobracejí a že jsou mdlí, když dojde na pěsti. Jsou na útěku pustou vsí, provádějí se v chůzi a v běhu dvě nebo tři kouzla před ženami, jež ožni hlídají hejna a nepřestávají počítati svých kuřat. Jsou na útěku až do dne, kdy jejich nevinná střeštěnost se končí pěknou krádeží, vědeckou prací, odbojem nebo vládou. Abe, nevidíte, že Arnoštek je z rodu Publia Ovidia Názona, jehož jste zhnětl svým ukazovákem? Proklatě, což pak si, mistře, myslíte, že podstata básnictví je krádež? Kdo mluví o krádeži, takových věcí jsem si nevšiml, ani když se udály v mé přítomnosti. Chtěl jsem však říci toto. Míra dálky je toulka, míra hojnosti je hlad a hra předchází předčiny. Hle, vám se, Antonine, mění povaha, neboť pozoruji, že mluvíte pro básnictví. Snad ne, snad ne. Neměl jsem nic podobného na mysli. Zapomeňte, jestliže jsem přece něco takového řekl. Neboť z kouzelníkova vozu se stupuje dívka, jejíž tvář je skryta pod maskou. Což pak není hezká? Chybí jí něco? Žil jsem dosti klidně a nesnáším vzruchu. Probůh, snad to není karcinom. Jděte mi k šípku se svým oslovstvím, vy entuziastický lékaři. Jděte mi k šípku. Víte co, Antonine? Vidím, že slečna má v ruce dvě misky a že vybírá peníze. Až k nám přijde, požádáme ji, aby sněla své pouzdro. Sláva! Abe, připravte si drobné. Dívka, jež neměla jiného jména než Anna, šla ulicí diváků přijímajíc mince, jež nepadaly z husta a jejichž hlas pravil, že nejsou ze zlata a že je nouze. Došetři pod strom, kde se usadili kluci, zdvihla své misky až k nim a tak, že její údy tvořily přímý úhel, jenž je prubířským kamenem krásy. Tu bylo zřejmé, že má dokonalá ramena, chlapeckou hruď, dobře utvářené nohy a že je útloboká. Tyto stromy, slečno, jsou pouhá pláňata a nenesou ovoce. Naštěstí můžeme opravit divokou přírodu. Pánové, máte přichystán svůj tolar?
Děkuji vám, pánové. Však co znamená vaše škrabuška, slečno? Její barva, jak vidíte, je červená. Byla zvolena namátkou, ale podržím si ji, neboť se mi zdá, že vám nepůsobí nelibosti. Byl jsem to právě já, kdo si stěžoval do tohoto způsobu úpravy tváře. Je dostatek zdravotnických námitek a někteří autoři je uvádějí v přesvědčujícím množství. Pošeptal bych vám alespoň ty nejdůležitější. Mluvíti šeptem je neřest odsuzovaná všemi dobrými knihami mravoučními. Bylo jí po zásluze vyspíláno v katechismech a od těch dob, kdekdo se varuje mluvíti šeptem, mimo chrám a veřejné místnosti. Dosti, Antoníne, dosti, pravím. Slečna, jak vidím, pospíchá a nemůže odpovídat ti. Věru, čas je příliš krátký. Popilme si. Představení, že začíná. Jen zvolna, pane! Všeho moc škodí! Počte, prosím vás! Tato dovednost pro vás, ochotců, je málo podivuhodná. Chcete se vsadit i AB? Že to provedu stejně dobře, bez cvičení a bez přípravy? Dívejte se raději na hvězdy, když už máte hlavu vyvrácenou. Co vidíte na konci mého prstu je Sirius. Snad, ale Arnoštek asi spadne. Vidíte ho? Je nucen přikleknout ti, aby spustil své lítko a zamával jim. Tento kousek patří k dobrému představení. Avšak svedou jej snáze lidé lordotičtí a kdož mají v pořádku stehení natahovače. Vy jste, není ten kouzelník posedlý? Nepodobá se čertu, jenž skáče na svém ohonu? Stal jsem velmi záhy, ale neodejdu před koncem, neboť hrome, byl by v tom děs, aby se náš kouzelník nezřítil. Buď má ten chlapík vruby na podešvích a provaz je spleten z provazů oběšenců, nebo sletí, jak se říká, jako slíva. Chci se vsaditi, že tento člověk nás podvádí a že si poznamenal čarou šípovou rovinu, která probíhá podélnou osou tělesnou. Chci se vsadit, že si takto usnadnil odhadování středu a že se neřídí podle vlastního nosu, neboť tento út je vždy poněkud uchýlen buď vpravo nebo vlevo. Cítím živě, že žvaníte, mistře. Zdají se vám snad tyto kozelce nedokonalými? Hledáte-li dokonalost v kozelcích? Nemám už, co bych řekl. Představení je u konce, je čas jíti. Dnešní noc, milá Kateřino, je tmavá a spousta ničemníků má asi zálusk na tvoje podušky, na tvoje pláště, utěrky, mídla a na ostatní pomůcky plovárenské. Lehni si bez starostí, půjdu je hlídat. Strávím noc ve veliké kabině na loži, které je tvrdé, ale nechť. Budu spát lehounce a na půl oka. Protimluvy tohoto lehkomyslníka jsou dosti zábavné. Avšak úhrnem mě můj manžel trápí a působí mi hoře. Jsem nešťastná pro nepatrnost jeho rozumu, jenž se zbřídil v službách odporného těla. Avšak je rovněž pravda, že můj manžel chrápe od večera do rána, aniž chvíli před spaním uvažuje, co bude zítra. Je to spáč a nad to nemírně pije. Nože, kdo by mi zazlíval, když mají z ducha rozjitřeného příkořím a truchlivou nedostatečností, hledám a pídím se po maličké přísaze, po kratičkém horování, jehož se mi na věčnou pohanu ve svazku manželském nedostává. Paní Kateřina? Obrátivši se v poduškách, jež byly pruhovány, jakož se sluší praporu Tigric, budovala si několik představ o dokonalosti Arnoštkově. Spatřila jej, jak se usmívá spod svého klobouku, jak kráčí, maje hlavu pěkně schýlenu k rameni a konečně, jak si opírá přemýšlivě čelo, dávaje zářiti prstenu na ukazováku. Některé živé milostné sny se snášejí v úsecích nocí jako rána
a dopadnout se působí rušivě až do svítání. Tím se vysvětluje, že spánek lidí zamilovaných bývá přerýván a že není vydatný. Buď proklet tento stav, v něm se mi nedostává všeho mimo potupu a ukřivďování. Mohla jsem volit i z pěkné smečky chlapíků a hle, co jsem si vyvolila. Chlupatce, jehož kníry trčí jako plátenický loket, když jej pes nese v hubě. Ňůmu, který miluje rozpálená kamna. Nunváře schánějícího cizí peroutku, třeba že je doma plno peří. Otevři! Otevři tu svou kabinu, ty spustlí a namlouvační hlabáři! Otevři, proudníku, sice vyrazím dveře! Pro pána boha, vy pijete? Panové, jste to vy? Jste to vy, pane majore? Jste to vy, pane abe? Rychle, co otálíš, co tu prodléváš, běž, pospíchej. Přines tomu nebohému děvčeti krapínek teplého mléka a suché prádlo. Obávám se, že je dočista utopen. Jakže? Děvčátko, nikoli starší než 20 let? Vytáhl jsem z řeky tu maličkou chudinku. Rome, vidím, že je opravdu mokrá. Dnes při snídani jsem zaslechl jakési řeči. Mluví se, Antoníne, o Aně z vozu Kouzelníkova, kterou jste prý vlekl vrbinami až sem. To nešťastné děvče, majore, bylo prý nuceno vrhnouti se do vody, aby uniklo nástrahám nestoudníkovým. Vy mlčíte, Antoníne? Vy tedy souhlasíte, abyste byl veřejně označen za svůdníka a jmín lumpem? Máte zcela pravdu, abe. Je dobře mít ti veselou přítelkyni, znám to. Jejich tlamičky a jejich uši jsou malé a růžové. Pravím, že to znám. Avšak čas míjí a věci se zapomínají. Vy, Antoníne, jste si počínal hůře než Lansknecht v městě, jehož bylo dobyto. A abe vás právem nazval darebákem. Mém dobrodružství není nic ošklivého. Neboť Ana je naživu, dýchá a chodí. Jen úkratkem jsem si všiml, že je to kromě toho i opravdu hezké děvče. Pánové, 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 tento člověk je můj manžel a podvádí mě. Dnes v noci jsem přistihla v jeho posteli holku. Což nebyla mokrá. Byla, poslyšte však, jak se to zběhlo. Ve veliké kabině je dřez plný vody a do toho dřezu, majore, či do této kádě, abe, schováváme lahve, aby si nápoje, které jsou u nás na prodej, uchovaly svěžest a náležitou teplotu. Slyšela jsem třesk a zvonění skla. Slyšela jsem, jak crčí voda, padajíc zpátky do kádinky. Po hříchu teprve teď je mi jasné, že crčela z Antonínových kalhot a že si tento cizoložník sedl do vody jen proto, aby mě oklamal a zmátl. Té nestoudnosti! Podvedli mě smoči vše si košile a spodky. To by byla zlá a neodpustitelná prorada. Avšak podívejte se na Antonína. Myslíte, že je pravděpodobné, že by tento mamlas získal děvče tak hezké? Jste si jista, že se nemýlíte? Poznala jste opravdu Anu Kouzelnici? Abe má pravdu. Byla to snad nějaká babka z Hubči z Roští. A víte co, paní, snad i Antonín opravdu vytáhl z Orše. Neboť kde pak máte jistotu, že se věc přihodila, jak ji vypravujete a že s tou ženskou Antonín spal? Váš manžel býval necuda, ale teď je to již starý člověk. Vím nejlépe, jak je star, vím to dobře. Ale ta děvka nebyla ani z Hub, ani z Roští. Byla z vozu! Tak. Vaše lítice teď vypráší Aně kůži. Vidíte, jak utíká? Vidíte, jak se vsteká? Moje žena je potrhlá a zlá baba. Nezbývá mi nic, než abych vzal čepici a hůl a šel za ní. Obávám se, že nebude vyhnutí a že budu nucen, abych ji natloukl. Dvě cesty vedou k chrámu zasvěcenému svatému Vavřinci. Vypravuje se, že zde býval před dávnými časy klášter a že jeho mnichové byli opilci. Od dob založení kláštera jsou cesty vroubeny hlohovým plotem a podle něho místo od místa stojí lavice, jež jsou natírány každého jara.
přišel do těchto míst, usedl Antonín na jednu z lavic, a to tak, aby nemohl být spatřen z vozu Arnoštkova, a přesto dobře viděl, co se děje. Avšak v úkol vládlo ticho, pohoda a mír. Je zřejmé, že moje žena upustila od svého úmyslu a že nechá Anu na pokoji. 2 hodiny, až zatím minuli, otupili snad její hněv a ulomili mu špičku. Ujasa. Avšak tato kuřata se velmi podobají kuřatům, která pobíhají po našem dvoře. Jsem zvědav, má-li slepice zastřižené letky a má-li kohoutek měděný prsten na pravém běháku. Oho. Ha. To jsou ty veliké a žaluplné zmatky zralého věku. To je láska přicházející za děsivé střídy 2 období. Vidím svoji tučnou, ale ctihodnou manželku, jak pronásleduje po dvoře kuřata, jak jim snevolí poutá křídla a jak je uzardělá nese pod zástěrou k Arnoštkovi. To vše jí odpouštím, ani šmrknu okem. Avšak chtěl bych mít i záruku, že její cit je pevný a stálý. Zůstaňte si, milenci, jakkoliv dlouho v tomto voze, jenž je zelený. Jděte spolu loket v paži, prchejte nohy na ramenou, ale pro Bůh, jen se nevracejte. Ze všech koutů pospíchal městský lid na 2. kouzelníkovo představení a když 3 přátelé přišli na náměstí, bylo tam plno. Buben a píšťala zněli dnes krásněji než včera, ovzduší bylo jasné a na nebi svítily hvězdy. Noci vyznačují se lahodou a dny nestojí za nic. Čím to je, Abe? Myslím, že jste veliký hříšník a že tato zládení povětrnost je trest nebes. I čerta, byly doby, kdy jsme hřešili o 106 a přece svítilo slunce. Myslím, že v tomto nevězím. Drahý pane Antoníne, jsem vám zavázána tolikerými díky za vaše přispění. No, slečno, ano, vaše povaha je velmi jemná. Nestalo se vám nic, nemáte rýmu? Vypila jsem šálek čaje a vaše choď paní Důrová mě ošetřovala po celé hodiny. Moje žena vede plané a bouzlivé řeči, ať zůstane v Arše Arnoštkově. Ale vy se tam nevracejte. Arnoštek je kouzelník jen prostřední, ale je to dobrý pěstoun. Všimněte si dobře těchto kouzel. Arnoštek provádí své kousky. Anna obchází vybírajíc peníze. A přece, jak je dobře slyšeti, jejich kolovrátek vyhrává. Bojím se, že kouzelníkovi slouží ďábel. Často jsem se bál o váš zdravý rozum a vidím, že moje strachy byly důvodné. Jak můžete žertovat i o tom, že vám utekla žena? Tak ne. Představení skončilo a co nevidět, bude 11. Já zůstanu chvilku na náměstí. Rád bych viděl, jak si Arnoštek ustele, jak si lehne. A rád bych viděl, co učiní obě ženštiny, neboť vůz je malý. A zdá se mi, že v něm není tréložnic. Umíte pískat na prsty, Abe? Nuže, kdyby se vám přihodilo něco zlého, pískejte hodně silně. Postavy sestupující z vosu. Jedna z nich je drobná a druhá, pokud jde o objem, živě připomíná paní Durovou. Vidím a rozeznávám hubená lítka a křivá stehna kouzelníkova. Vidím, že se panička spouští Boha. Dnes, slečno, ano.
Dnes je již pozdě honiti bycha. Měl jsem být opatrnější a měl jsem vám dát i tuto knihu hned prvého dne. Jsou v ní krásná vypravování a některé cudné příběhy milostné, jež se hodí pro váš sluch. Pozhovte mi chvilku, pane abbé. Mám na pánvi ryby a bojím se, aby se mi nespálila večeře. To jsou věru zbytečné okolky. Ty ryby nejsou čerstvé a dnes není pátek. Nuže? Otevru vám a vy budete obracet pánev pěkně po ohni. Však hle, zatímco abbé obrací pánev pěkně po ohni, vypráví je některé cudné příběhy milostné. V hostinci u zelené pany několik pijáků přebralo míru, takže cestou kolem pojízdného obydlí Arnoštkova vypáčili dveře, vnikli do vozu, rozbíjeli nádobí, křičeli, tloukli a hartusili, protože to byli lidé hádaví a popudliví. I abbé vzal újmu v tomto chumlu a jen díky přivětivé tmě podařilo se mu utéci. Zmatení hlupáci a lidé slabého ducha bývají nepokojní, avšak moudrost skýtá jistotu. Vykračujíc si s rukama za zády nespěchává a třídí nehody přihlížejíc k věcem věčným. Je mi zřejmé, majore, že moje manželka odejde s Arnoštkem do širého světa. Je mi zřejmé, že abbé vlezl včera večer k Aně do vozu, že se k ní lísal a užívá je z hurta své výmluvnosti, která, jak víte, je veliká, obloudil je. Ale na světě je mnoho ženských. Moudrost kráčívá s věkem. Paní Důrová dosáhla 45 let v dobré společnosti a vzdělávala se naslouchajíc vašim rozpravám. Jsem jist, že ví, co činí. Jsem jist, že uvážila všechny důvody, než se rozhodla, že odejde. A jsem jist, že zná nepatrnost své ceny. Avšak abbé je zhýralec. Byl jsem dnes ráno u něho. Má natržené ucho a spuchlý obličej. Četl dvě knihy a byl vesel. Hleďme, byl vesel. Snad si nespívá. Což pak to neví? Což pak to nevíte, majore, že celé město je vzhůru a že kde kdo mluví o jeho noční výtržnosti? Myslím, že by měl abbé jevit lítost a že by se měl sešvíhat bičíkem, jako to činívali v dobrých klášteřích. Což není mnich? Není. A vy, Antoníne, byste mu neměl raditi věcí tak ošklivých. Vzal již odplatu za svůj čin. Jeho ušní boltec visí jen na kůžičce a zdá se mi, že je třeba jej upevniti několika láty. Chopte se své jehly, Antoníne. Dobrá, chci mu přispěti, ale neschvaluji jeho hříchů. Lékař, milý abbé, by vás roznesl po hospodách a navštěvuje nemocné, mluvil by obšírně o vašem úrazu. Je zvyk tohoto stavu činiti z komára velblouda. A protože jste nestratil svého ucha a háje církevní pravdy a protože je lépe o věci pomlčeti, bude vás léčit i mistr Antonín. Nechtějte, abych ho chválil, neboť víte sám, že pracuje jehelcem a jehlou obratně a šetrně. Antonín Důra je nadaný člověk. Budete, pánové, pít víno? Chtěl bych trochu lihu nebo hrnec vroucí vody, abych očistil z nástrojů špínu, která, jak se zdá, je letitá. Přineste to, abbé. Jen veselé, pane abbé, jen veselé. Nevyhrožujte. Nastavte ucho s hrdinou odhodlaností a pro Bůh neklejte nebo se zmatu. Bylo třeba 4 stehů. Vaše dobrodružství vzalo na se nečekanou tvářnost bitky. Vy jste se, abbé, pral? Ale jak se to stalo? Ach, víte, že se vzdaluji půtek. A vězte, že mám natržené ucho, není to proto, že bych změnil své mínění o nich. Zůstal se na náměstí a nevydá odnikud námitek, jel jsem se hovořit s Anou, jež si upravovala večeři smažíc ryby. Jedl jste tuto krmisní? Okusil jsem něco okouního masa. A byl to týž, jehož jste vytáhl včera o polednách z orše. Nuže, ponechte si svoje ostudné vypravování, nechci ho slyšet, vím to. Ach, toho smilného básníka, ach, té literatury. Honil jste se po slovík a učinil jste svět podnoží kratičké věty, zapomínaje na sousedská vypravování příběhů.
Nemluvil jste ani známě, ani slovutně a přitom vše ve vašem mraví spustli tak, že se perete. Ano, utržil jsem ránu, abyste mi ji zašil. Rovněž je pravda, že jsem chodil s knihami podél Orše a že jsem s nimi přicházel na plovárnu. Byl to Shakespeare, Rabelais a Cervantes. Chtěl bych za ně položit i hlavu, jako jsem za Anu položil málem ucho. Znešené a krásné jest umírati jedině na bojištích. Básníci však bývají špatní vojáci. Mistr má pravdu. Téhož dne kolem páté se začalo nad výšinami, jež na severu ohraničují úval Krokových varů, hřímati a zdálo se, že se strhne bouře. Kouzelník Arciť to sleduje s nevolí. Milá paní Kateřino, když jsme byli jednou v zimě v Tyrolích, stahovalo se ke sněhové bouři. Bylo zima, vůz promrzal a komínek nikoliv nepodobný tomuto netáhl. Tyrolská země je prostoupena mohutným horstvem, na jehož vrcholcích ležívá sníh a fičí severák. Ach, vy jste byl v dalekých končinách a užil jste nepohody dost a dost. Chvála pánu bohu, dnes jakkoliv prší, přece nemrzne a tato kamna jsou v pořádku. Ovšem, ale tehdy byla chumelenice a cesty se staly neschůdnými. Chtěla bych se vás otázat, měli jste za takových okolností ve voze čisto. Neboť je-li domov poklizený, stává se pobyt uvnitř příjemný a dobře se snáší. Až slátám tento kabát a až pospravím vaše spodky, mám v úmyslu zhotovit několik přikrývek a podušek. Tyto věci Arnoštku zkrašlují příbytek. To je dobře, ale nezapomeňte na koberec, kterého užíváme při představení. Anna jej propálila cigaretou a je v něm díra větší než dlaň. Napomínala jsem jí právě včera. To děvče kazí váš majetek ze své vole. Ale ať si nezahrává, ať mě neponouká, nebo jí propustím, nevyčkávajíc ani lhůty služebných děvčat. Veliké krůpěje odskakovali od oken a bubnovali na střechu vozu. Kouzelník se díval, jak venku houstne soumrak a nedbal již toho, co říká Kateřina. Tu se mu zdálo, že kdesi uvnitř jeho těla v nepostižném koutku útroby vzniká tajemný hlas lítosti. Mistře, dnes večer je bídné počasí. Máte pravdu. Myslím, že za této nepohody nevyleze Arnoštek ani z vozu a že jdete nadarmo na představení. Vidím, Antoníne, že chcete zůstat i doma. Vidím, že jste se rozhněval a zatvrdil. Což pak jste nikdy předtím nedostal od děvčete košem? Což bylo málo těch, které vás opustili? Zanechte trpkosti, smiřte se s Abem, jenž není více než nástroj prozřetelnosti. Těch příjemných rozhovorů, za nichž nám druhdy ušel den, těch utěšených a půvabných hádek, jež se končívaly dobře, to všechno se opět vrací. Vezměte kabát, Antoníne, a pojďme. Jsem rád, že jsem vaší řečí zmoudřel a že jsem poznal pravdu. Na mou věru, pane, bylo to nehezké, že jsem se hněval na Abeho jen proto, že se mu líbí hezké děvče. Byl přece vždycky namlouvačný, právě jako vy, který se chystáte vyhodit jej ze sedla. Ale nevzpomínejme si na nic zlého. Abe neměl ovšem jistý okouna. Ale odpustme mu to. Průjezdech a podél domů severní strany náměstí stálo několik lidí. Z platanů padala kapka za kapkou a soumrak se vzdouval jako truchlivý prapor. Kouzelník se neměl k dílu a jeho děvče bylo mdle. Pravím a řeknu to tisíckrát, že se Anna nehodí do těchto míst. Vy jste ji, jak rozpačitě si vede. Vy jste ji, jak se přebírá v miskách, které jsou prázdné. Myslím, že byste se s ní měl oženit, majore. Neboť paní Důrová ji asi týrá. Vítejte, pánové. Slečno, svažte si uzlík a nechte vůz vozem. Pojďte k nám. Vezměte si moje lázně a knihy kanovníkovi.
Avšak, co učiníme s majorem? Já zabiju kouzelníka a půjdu do vězení. Někdy bývá čas na nesmysly. Někdy se stává, že důstojné kníže církevní se popadá za břicho a říčí smíchy, opakujíc znovu a znovu nějaký vtip či říkánku z předměstí. Dobrá. Kdo se směje, nepozbývá proto vážnosti, leda by se smál příliš dlouho. Avšak běda těm rukodílním šaškům, kteří robí své poctivé špríny po 3 dny, aby potom mohli nastavit i klobouk, noty nebo talířek. Běda Arnoštkovi, jenž setrval v krokových varech příliš dlouho. Náměstí bylo téměř prázdné, ale ubohý kouzelník chodil po provaze sem a tam, metal kozelce, jezdil s trakařem, prohýbal se a zdvíhal nohy, až veliká tyč vyklouzla z jeho rukou a za ní vyrazi vzděšený výkřik, střemhlav se řítil ubohý kouzelník. Kouzelník je zpromen! Ale jděte. Má utržené ucho právě jako abé. Stržil si bouly. No proč byl hlupák, neboť kdo jej posílal na provaz? Proč tam lezl? Víte co? Vybéřeme mezi sebou několik krejcárků a koupíme mu slepici, aby si uvařil polévku. Tato krmě, jež se podává 6 nedělkám, skrývá a tají v sobě velikou schopnost léčivou. No ovšem, pane soused, jenže my nedržíme na pitomé sbírky. No to se ví, to byste nakupoval, to byste se po mně a na moutě. A na mouši je to pravda. Takto a jinak zděšeně hovořící lidé se strkali lokty a koleny. Byla tam taková tlačenice, že ženské začaly ječeti a výskali jako na voze o obžínkách. Byla tam taková tlačenice, že zástup vymáčkl nad svoje hlavy vzrušenou tvář starostovu, šlápl na lékaře a tísnil strážníka, jenž zdvíhal poboční zbraň v obnažené pravici, neboť byl bez kabátu. Mluvím-li teď s vámi, majore, je to hlavně proto, abych opět slyšel lahodné zvuky rozumu. Bojím se, že ten útrpný zástup se zbláznil a že žvástá. Kdysi jsem znal několik veršů, jež se hodí říkat i za okolností pohnutých a hrůzných. Po hříchu neuchoval jsem je v paměti. Abé je asi zná. Snad, ale abé není přítomen a neužije své znalosti. Leč, všiml jste si, majore, jak trest kráčí v zápětí hříchu? Abé má ucho vedví, protože se dopustil zrady a Arnoštek si zhmoždil krajinu pánevní. Mohutné lopatovité kosti tvoří v tomto tělesném okrsku věnec. Kdykoliv pak se pádem nebo rázem proti sobě pošinou, vzniká bolest, jejíž jsme byli svědky. To jest odplata křivd. To jest dotek horoucího nebe. Zdá se mi, že nehody tohoto náměstí vás naplňují uspokojením a že je schvalujete. Nikoliv. Odpustil jsem knězi a nepřeji mu jeho úrazu. Ale podivují se spojitosti věcí, jež obráží moudrost opravdu kakraholskou. Měl byste si z toho vzít i příklad a výstrahu, majore. Anna neviděla kouzelníků vpád a přešla pomezí hrůzné události téměř klidně. Domnívala se, že některý zatrachtilec nebyl spokojen příliš krátkým představením a že se lidé zběhli, aby žádali zpět svých peněz. Tyto bědné zvyky se vyskytovaly dosti často a byl v nich zhusta důvod, že vůz opouštěl stará místa a vydával se na další pouť. Hle, nikde není slyšet zpílání. Co se stalo? Ať se stalo cokoliv, můj prostomyslný názor je, že brečíte příliš. Třesky plesky. Můj příbuzný si nepotrpí ani na vražedné skoky, ani na pláč, který ho dopaluje. Vezměte si pěkně Arnoštkovi kalhoty, čepici a chcete-li masku. Já se obléknu do krátkých sukínek a uspořádáme nové představení, neboť venku je lidí jako mraku. Vzhůru oblékejte se a pospíchejte, než se rozejdou. Já, správná měštka dbalá cti, bych měla obléci tyto kalhoty a před tváří nebe a před tváří svého lidu bych měla bráti podíl na šalbě a klamu, neboť ať tak dím,
Vaše představení je založeno a záleží v ubohých a směšných podvodech. Chvátala jsem, abych vás vytrhla z tísně a jedli jste moje slepice a moje ryby. Slátala jsem košile a všechny cucky, jež věru nezasluhují jména prádla. Ale teď je špižírna prázdna a není v ní nic jedlého. Moje ruce uvykly počestné práci a již se nedotknu hadříků, které čpí potem kotrmelcu a ličidlem. Snad jste si, pane, všiml, že se křižují, když klejete a že se odvracím, mají se otřítí o toto kuběnu. U všech rohatých přece mi nenamluvíte, že je to vaše neteř nebo sestřička. Chvála Bohu, uvykla jsem pletout z punčochu sedati před poctivým domem a budu tam sedati opět, neboť Antonín mě volá a kyne mi, abych se vrátila. Dvakrát či třikrát jsem ho viděla, jak stojí před vozem s tváří vzrušenou, bledý, rozháraný a hotov rostloucí na prášek a rozštípatí na tříštičky tento vozík. Ha! Střeste se, aby nepřišel. Jen si myslete, že jsem omezena na úzké prostory tohoto chlívce. Jen si to myslete. Jen se spalte vy, strašpitle. Pan Dura stojí za dveřmi. Máte pravdu. Vzdálila jste se maličko od svého krbu v zájmu veřejného pořádku a trpíte pro svoje přesvědčení, ale teď se již sypte domů nebo vytáhnu hůl. Mé trpělivosti ubývá, jak roste vaše ctnost a jestliže se do toho dám, stluku vás a dám vám za vyučenou. Jděte po svých a děkujte Bohu, že vás učinil opět řádnou a počestnou ženou bez výprasku. Když paní Důrová vyšla, Anna si oblékla krásné hedvábné nohavice, které jí nesmírně slušely. Neboť měla dokonalá stehna, drobná kolena, ušlechtilá lítka, útlý kůtek a půvabnou nohu, pro niž král francouzský ještě před 500 lety byl by vedl válku až do vyhlazení lidu a zkázy krajin přilehlých ke Španělsku. Anna tedy zapjavši všechny knoflíky a opásavši se pěkným páskem, přistoupila k zrcátku a shledala, že je hezká. Mladší Dohnálková tančila kdysi v cirkuse Ferdinandském s hruškou v ústech. Někteří lidé pokládali její vynalézavost za výstřední a opravdu se domnívám, že jí to neslušelo. Nejvhodnější jsou nahá růžová ústa bez ozdob. Kdyby však nebylo vyhnutí, zvolila bych nikoli v hrušku. Nýbrž růži, již držíme v zubech třenových, zlehka jí pohupujíce. Městské obyvatelstvo, jsouc vesměs chmurné povahy, rádo prodlévá v místech, kde se událo neštěstí. Nešťastná místa jsou v uctivosti a proto lidé stáli na náměstí pěkně v oblouku, horlivě rozmlouvajíce o Arnoštkovi a o provaze. Když Anna vyšla z vozu a vstoupila na koberec opět rozestřený, zjednala si záhy ticho. Byla již málem hluboká noc, trochu měsíčního světla kanulo z nebe, propůjčujíc něco krásy i ohavníkům. Mihotavá krůpěj jasu a záře, jež se bez pochyby dotkla úst andělských, padala na Anniny rty, vzbuzujíc takovou lahodu a krásu, že se nikdo neodvážil dýchati. Mužové potlačili všechny kony tělesné, nekašlali a nikdo nekýchl. V podivuhodném osvětlení, jež tvořilo jeskyni v nočních temnotách, Anna se jala procházeti napodobujíc chůzi provazolescovu. A jakoli chodila po ohavném koberci a jakoli provaz Arnoštků se kýval 9 sáhů nad ní, bylo v té chůzi veliké a svrchované umění. Jsem pravověrný člověk a vím, že dno tohoto náměstí nepovolí ani při dobytčích trzích. Avšak všimněte si, nestalo se teď propastí, nad níž po slunečním paprsku, po útku baladické přadleny sem a tam kráčí líbezný zjev ženský? Ano, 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 tak se to patří. Na moutě pravdu ta holka se vznáší.
Chtěl bych se vsadit, že to není obyčejná ženská a že se v ničem nepodobá mé Verunce, která vyniká spořivostí, ale má ploské nohy. Nakonec pánové nasypali veliké množství peněz do Arnoštkova klobouku. Bylo mezi nimi dost měďáků, ale zaplať pánbů. Malé ryby jsou také ryby. Tento krásný úspěch nepochodí z ničeho jiného než z nestydáctví, jež ostatně schvaluji. Je to tak, majore. Ana, ukazujíc nám mechaniku kloubů, smrštění a stah svalových vláken, jež zvedají nohu, ukazujíc nám pravidelné a volné dýchání, jimž sedme hruď a při kterém maličko a v náležitém poměru se pohybuje i břicho, skýtá nám utěšený obraz prostého jsoucna a závažných akcí, jež jsou kořen divadla. Zde vidíte člověka správného oběhu krevního, důkladné vnitřní sekrece, jenž před námi uvádí v činnost poziční smysl kloubový, chvále tím vším Boha, o němž se praví, že stvořil tělo k svému obrazu. Jsem vpravdě zavázán, abych prohlásil, že má Anna pevné hyždě nepřenáhleného tvaru, že je velmi dobře uspůsobena a že je vybavena ušlechtilými orgány. O tom nepochybuji. A zdá se mi, že jste měl pravdu hovoře i o funkcích tělesných. Vídal jsem vojáky, jejichž nohy byly spíše důkladné než krásné a přece když vykročili, jejich střevíce lahodili mému oku a na pochodech zvuk kročejů nás měl ke zpěvu. Sotva to major dořekl, Anna se naposledy uklonila a chtěla obléci plášť, jehož rukáv se zmítal uprostřed zad. Major spatřil vlající rukávec a znamená je, že není vhodné, aby se Anna oblékala jako služka, která spěchá k dostavníku, spěchal a podržel kabátec, usnadňuje tak Anně krušnou chvíli. Potom jí podal rámě a odvedl jí za vůz, kde spolu rozprávěli po 5 minut o některých starých citech lidských, dotkše se jen letmo pořadových cviků a pochodování. Mistr Antonín však zatím doma. Och! Tak se podívejme. Kudy chodíš? Kde se touláš? Byla jsem na plovárně, je všechna špinavá a zanešena proutím a listovým, jež připlouvá s proudem Orše. Co jsi dělal, Antonine? Ach, vy jste se vrátila pro své věci. Vezměte si je. Nakládejte, balte, stěhujte se, pakujte. Vrátila jsem se, protože ti chci odpustit. Byl jsi již z dostatek potrestán za svou nevěru, nebo žiješ 3 dny v nečistém a pustém příbytku, již neupravená jídla a snad ani nespáváš. Nemohu se na tebe déle hněvat, Antonine. Tím lépe, nehněvejte se, avšak pokud jde o mé chyby, jsou nenapravitelné. Viděl jsem dnes pradlenu, jež stála po kolena v orši. Byla daleko ošklivější než Anna a přece mi bylo jasné, že jsem se nepolepšil. Vezmi si tedy svoje nádobí a jdi za Arnoštkem. Je to vzorný kouzelník a řádný manžel. Když tě slyším tak hovořit, zdá se mi, že se s ním smluvil, aby mě odvlékl. Nutíš mě, abych se vyjadřoval určitěji. Nuže, jsi záletná ženská a spala si dnes v noci u Arnoštka. Dobrá, nevyčítám ti těla, ačkoliv je tučné a škaredé. Ale potrestám tě za pomlouvačný způsob omluv. Antonín! Ticho! Připouštím, abys zůstala, ale nestrpím tvé řeči. Potom si mistr vykasal rukávy a vykonal, co naznačil. Leč v zeleném voze Arnoštkově. Kateřina Důrová je domýšlivá opice. Abé je osel. Antonín si to odskáče doma, ale major je nebezpečný chlap. Přeze všechnu bolest slezl kouzelník z postele, vzal si kabát, boty a hůl. Kráčel opatrně, cítě škubání hněvu a bolest v bedrech až před majorův dům, kde usedl pod mladý doubek. Šlo asi na 3. hodinu, když se konečně otevřely dveře. Arnoštek vstal, zachvácen hněvem a zvedaje hůl vyrazil proti příchozím. Anna a major se zastavili. A tu se do nich kouzelník dal bez trubače, bez bubeníka a bez vojenského pořádku. Kloukl je, mlátil a bušil do nich, co mu stačily síly.
Anna křičela opakujíc do omrzení majorovo jméno. Avšak major stál nehybně, ruce ma je založeny. Probuh vyskřítku z hor? Snad jste si nepřinesl vidličku, abyste mě píchal do lítek? Snad mě nechcete proklátit hůlkou, již se přehrabává oheň? K čertu měřte lépe, nebo zraníte moji dámu! Vaši dámu, vaši dámu! Což jste pozbyl rozumu? Ne, neboť Anna zůstane se mnou a vy odejdete! Já udělám, co budu chtít! Anna patříc z jednoho muže na druhého a srovnávajíc krásné skutky Arnoštkovi s nečinností majorovou, rozhodla se pro prvého. Je nezbytné, abychom byli schovývaví k slabosti svých přátel. Nechte majora naživu, nezabíjejte ho. Vznešenost, která se nerve z chudáky, není dostupná ženskému rozumu. Ostatně, některé skutky příliš přísné a opět některá schovívavá rozhodnutí jsou vůbec mimo hranici rozumu a mimo obecnou chápavost, která, žel, je méně než oslí. Přátelství měla mě k tomu, pánové, abych vás opět vyhledal. Jste zdraví, daří se vám dobře? Ach, milý abe, nemůže být spravedlivější příčiny k stížnosti, než je moje, neboť vězte, že se Kateřina vrátila. U všech rohatých, kde je lidská stálost, co si ta ženská myslí, proč jste ji nevyhnal? Anna odchází, ale Kateřina se vrátila. Anna byla krásná, Kateřina je ošklivá a přece se sobě podobají. Slyšel jsem Anu, že se sdílí o své mínění s paní Důrovou. Nazývala Antonína hrubcem a jeho plitkým knihomolem a o mně soudila snad ještě hůře, neboť odešla s Arnoštkem, domnívajíc se, že mě přemohl. Vy jste spolu zápasili. Dnes ráno mě kouzelník sešvihal Španělkou. Slyšte, a vy jste to strpěl, vy jste se nebránil. Když jsem druhdy viděl, že opilci od zelené pany vnikají oknem do vozu, pojala mě tak veliká zuřivost, že bych byl roztěl ničemníku malavy a lituji, že moje pěst nebyla ani řežavá, ani ostrá, ani dost mohutná. Počínal jste si dobře, neboť jste neužíval svých zbraní a neusazoval jste výtržníků citátem. Vy a major jste vzácní mužové. Avšak co s tím? Napíme se. Antonínův zájem je dosti široký. Proč mu Anna před ostatními nedala přednosti? Zvolila mě dosti brzy. Ale právě proto je tomu již dávno. Potom nehodlaje již mluviti o Aně, jal se Antonín ukazovat několik cviků, které stužují svalovinu levého srdce. Abé otevřel knihu a když byl mistr dokončil výklad, dal se do své hry i major kroutě zápěstím a zachovává je důstojné mlčení. Ale Antonín v soukromí cvičí tělesné síly. Jsem si jista, že někde v koutku svírá AB knihou svoji tvář. Kdybych jej poslouchala, nikdy se nedovím, kde je počátek jeho knižních řečí a nikdy se nedopočítám konce. Ti dva jsou úchylní náruživci a major se svou topornou důstojností, jež se nebojí výsměchu, jim nezadá ani v nejmenším, neboť jen blázen slouží minulým věcem a neužívá toho, co jest. Jak je krásné kouzliti ohně a po širém světě si pohrávat malými oblými věcmi.
jak je krásné počítat dny do tří a míjet město po městě. Jak je krásné strojit dějství od počátku do konce a opakovat je znovu a znovu před lidmi, z nichž nikdo mimo nás neví, co se stane. Lampy, kouzelný klobouk a starý provaz. Vy jste mě, divákové, jak oděna jsou s trikotem flanderským podpírám Arnoštka, neboť je to slaboučký kouzelník. Jak je to krásné. Jak je krásné býti kadeřavým. Vyslechli jsme rozhlasovou komedii podle románu Vladislava Vančury Rozmarné léto. Dramatizace a dramaturgie Karel Tachovský, hudbu složil Jiří Berkovec a řídil Karel Vašata. Osoby a obsazení: soprán Ludmila Vendlová, alt Zora Jiráková, bas Miloslav Včala. Antonín Důra, Václav Neužil, Kateřina Jarmila Balašová, AB Jaroslav Choc, major Ladislav Fischer, Arnoštek Jiří Michný, Anna Jana Hlaváčová, muž Zdeněk Jiřičný, starý pán Emanuel Ulrich, dáma Anna Kasalová a soused Jiří Mígl. Technická spolupráce, zvuk Helena Vaňurová, záznam a střih Zdena Motlová, Marie Krausová a Vlasta Popílková. Hru v roce 1962 v plzeňském studiu Českého rozhlasu nastudoval režisér Josef Melč.